Jak by vypadala karkulka, když by se točila v dnešní době? Dali jsme dohromady skvělý tým lidí. Nemáme žádný peníze, takže podle toho to vypadá a za chvíli vám je představíme. Tak, co byste mi o sobě pověděla, slečno? Zpráva. Komunikuju jenom přes zprávy. Dobře. No a co byste mi řekla tak dál? Zpráva. Aha. Jenom přes zprávy. Dobře, neřekla. Bereme. Jsme rádi, že tu máme takovou mladou krev. No, mě není 20, já jsem byla na postici v Koreji. No, že jsem zjistila, že mi jde břichomluvectví. No, hledám se, no. Na starý kolena je mi 55 a chtěla bych dělat osobní rozvoj, nějaké krystaly, EZO. Mám prostě rád Netflix. Sere mě pomalá Wi-Fi. Když po mně Rejža něco chce, trvá mi, než se k tomu dokopu. Takže sere mě pomalá Wi-Fi a trvá mi, než se dokopu. Tak to jednoznačně bereme. No, na střední jsem stříhal jsem, byl jsem vlastně jakoby na soutěži a docela se mi vyhrával, jako stříhal jsem fakt hodně, jako myslím si, že bych byla cena jako posílat do týmu, že ten střih jako takhle někde nikdo nestříhal jako já. A ukážete nám? Tohle je čtvereček. Tohle je čtvereček. Pepa to tak rozjel, že mu fandíme. Stříhej! Fuck off. Je vidět, že je to tady celý na mě, jedinej tady jako něco umím, jo, ale nevadí mi to být jako pilíř a já to tady podržím celý, nic tady všichni skládají, jako vůbec prostě úplně, prostě to nechápu, jo, samý ženský, prostě, to je jako makat se ženským, ale prostě, no, tak jako, když se do něčeho pustím, tak to jako dokončím, ale pokud vidím teda, jako jestli zůstanu, nebo jako jak to teda bude. Musíme to nějak zvládnout, když jsme odlišná parta lidí, třeba Vlk se pořád hádá s Gen Z, já nevím teďka, já jsem se jí nezeptala na jméno, říkáme jí Gen Z typka, protože funguje jenom přes filtr a píše nám jenom zprávy nebo spí, ale OK, my to bereme, jsme moderní společnost, tolerantní a navíc si nemůžeme moc vybírat, my nemáme peníze, že jo. No, takže ještě je tady ten Pepa, ten to fakt drží, co bychom bez něj dělali, jako fakt nechápu. Hele, ty seš hroznej Skibidi Sigma. Sama seš Skibidi Sigma! Tak, myslím si, že se to povede, těšte se na to, jak to bude vypadat. Něco už máme, občas nějaký kousky budeme dávat ven, tak se dívejte a pokud byste chtěli, tak nás podpořte na Patreonu, protože my nemáme vůbec žádný peníze. A základ je, každá správná parta musí mít týpka s knírkem, protože vypadá, že jsme profíci. Týpek s knírkem je základ. To si pamatujte. Ma po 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 mbona meshalala